Hi peoples and demo, vidíme se u tohohle videa. A jsme ve Fimbulveru a jdeme dělat úkole s Ambi. Jdeme na to. Jinak tady jsou... Mně se teda líbí. Někomu se mi líbí, tak úplně nemusí, ale... No, úžasný. To vážně přežiješ, no. Asi tak vozovka. Jdem. Tady jsou úžasné závody. Autumn King je asi tak jediný, kdo to zvládá. Nezvládá to ani se to spadnul počítač a ani já. Ten u mě jediný vážně, kdo to běžel. Tak, no, tak to jako nepřeskočím, sice je to větší než ten kůň, ale OK. Morgan Autumn King přeskočí úplně všechno. Hop. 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 Ne, já to nemůžu chodit. Ne, nemůžu. Tak on spálím. Ahoj, Andy! Máš pak tak, ani finger vyladí. Tak jo, jdeme zpátky do Fingerhelu. Se zeptat. Máš pak tak na něco. Jestli vajíčka už jsou, nebo tak něco, jestli už máme vylíhnout vajíčka, teda jasně vylíhnout vajíčka. To jsme ta slepice, vylíhnout vajíčka. Jako, ty vajíčka jsou si vylíhnout, tam tohle úplně hustý. Wow, no tohle je úžasné, vážně. Kouřačka, no to bylo. A teď hodně dílů je vánoční. A jestli jste si všimli, já to nečísluju. Je to z toho důvodu, že až to jednou budu počítat. Tak to bude. A jakoby, já to dělám jakoby s tématikou. Že Vánoce, tohle a tohle. To je zkrátky. A pak ty bydlíš, to bydlí... Jasno. Neotoč se. No tak počkat. No já jsem úplně blbá. OK, nemějte lidi. Jsem úplně blbá a nedošlo mi, že ty vajíčka jí máme přinést z toho kvrdníku, co je u Andyho. Ale když už jsem tady, tak vám ukážu, co bych chtěla. Jedno je Jalens vlastně, nebo mějte mnou to. A myslím, že je to tady, já teď nevím vůbec. Mám to ukážu. Ne, tak tohle to není. Ne, tak to tady nebylo. To bylo někde jinde, lidi. Je, ty jsi tak milý, že jim tu žereš chodník, vážně. Jdeme. K Andymu. A nebo víte co, já už budu těch vajíc, tak mám to. Tak jo, a jsem tady, a jsme u slepičího bydliště. Jo, a teď budeme muset jít pomalinku. Kde jsme, vážně?
tak ještě takhle budu muset jet jako pomalinku. Dobře, tady zastavíme. Asi moc skákat nebudu, no. Dobře, já si to dáme ne. Takhle. Kde s ním máš nějako? Nebo najedeme tu se. Ono to vyšlo, kdyby tahle ta čára byla to, tak bychom tam museli co dělat znova. Tak se mi moc nechce. Já si přijdu jak červená karkulka. Ale vážně jako na kuni. Jsme v červeně, na čelí. A máme košíček. Vážně, vám to tak nepřijde. Že mi to chybí ten vlog, na vlogy jsme nám nalíčili nějaký jídlo nebo co tam předtím. To jste vy neviděli, ale já jo. Jsem nalíčila nějaký jídlo nebo co tam vlogy, jestli tam náhodou nejsou. My budeme uhýbat cesty, mohl by nás přepadnout vlog. Ta bys mi nechtěli, že ne, Juni. Že do toho autu Kinga jako baví. Že to jen tak kluse. Ono mohla se na tím nezbývat. Jo, jinak jsem se myšlela o příběhu. Že budu točit příběh. Děláte. OK. Lidi, vy tohle neuvidíte. Já znova dojedu k tomu kvrtníku, odvezuji to a uvidíme se nahoře. O červená karkulko, co nám toto neseš? Jo, to lidi. Trochu se užívám do červený karkulky. Já to bych nepochopili. Je, dostáváme tričku, to na to. Tu je. Glide Village. To mám být jako těžký. Počkej, já jsem to tam teď mám udělat. Jo, už jsem to tam udělala, to bude lehký. Dostal mi za to 300. Co mám se říct, jak po cestě potká? Do Single Glade, kde je Harold. On je tohle odnést. No, kdo by nechtěl. Zimblade je sice o tu docela daleko, ale mi to nevadí. Takže uvidíme se u Harolda. Tak jo lidi, já jsem zpět a vzala jsem to, telefon vzala jsem se do Morlandu a teďko tady už jsme s Zimblade. Jdeme zvládat. Ten nevěru. Ano, vás tu pozdraví moje kámoška. No, můžeš. Čau. No, můžete. Pozdravila vás moje kámoška. A kde jsi? To je tam. A já tohle video budu muset ukončit, protože se obávám, že jinak vážně. Počkat, no, ty jsi tady, že jo? Jo, si má štěstí, že jsi tady. No, kdyby tu nebyl, tak si mě hlát. Že jsi? Proč to jsme hodně? To možná tak k něčemu divný. Takhle nám asi skončím. Tak jo, já se s vámi rozloučím a bye, peoples, bye!